na mé tvorbě se mi líbí, že mám velkou, že mám možnost pracovat s velkou škálou materiálů a technologií. A s tím, že při každém novém projektu nebo zakázce mám možnost se vlastně něco nového naučit. Mě inspirují různý takový jako lehký tvar, třeba francouzský design a aplikace produktů do architektury, kombinace s ilustrací. Co usiluje, je asi vytvořit produkt, který by byl úspěšný, lidi se kupovali a měli z něj radost. Jmenuji se Klára Šumová, jsem designér.